Já si myslím, že mě asi není vidět, ale to není vůbec podstatný. Chtěla bych vám pozdílet, myslím si, hodně důležitou věc. A to je dovolit si veřejně prožívat to, co opravdu uvnitř prožíváte. Teďka poslední dny se děje to, že je mi fyzicky hodně špatně. Nemá to nějakou vnější příčinu, nebo nevím o ní vůbec. Ale provází to taková nechuť do života, taková marnost. A přestože jsem člověk činorodý, rád v akci, tak najednou je to úplně všechno v útlumu. Jakoby nic nemá smysl. A ležím v posteli. A já si vždycky říkám, dovolím si prožít to, co prožívám. Ale nechci se v tom příliš dlouho babrat. A možná jsem někdy utnula věci, které byly ve vývoji a které si zasloužily se v tom pobabrat. A protože jsem to utla, tak vlastně dál to ve mně žije potlačené. A teďka se to vlastně hlásí o slovo. A já chci říct, že tomu věnuju pozornost. Dovoluji si veřejně já jsem třeba dřív, když to něco takového bylo, tak v soukromí jsem si dovolovala se uvolnit. A na veřejnosti jsem to tlačila do takové té přijatelnosti, podle mýho tehdy myšlení. Takže jsem se různě v uvozovkách zdokonalovala, abych byla přijatelná pro ty určitý lidi nebo situace. A teď je doba, kdy tohle všechno může vylízat na povrch. A je dobrý si to uvědomit a prožít to. Jo, jasně, tak maskovala jsem to, neuměla jsem to jinak, ale teď si to dovolím. A vlastně zjistíte, že je vám úplně jedno, jestli jste přijatelní nebo ne. Protože získáte sebe přijetí. To nejdůležitější přijetí na světě. Protože s tímhle vším jsme to my. Dovolit si jít k té své opravdové ryzosti. Jakoby k tomu jádru země. Když si představím, že to takhle dokáže spousta lidí, tak si jenom uvědomme, do jakých nádherných zrcadel se budeme dívat. Takže chci tím vybídnout k tomu, uvolněme se i na veřejnosti. Ať si o tom, kdo chce, co chce, myslí. Náš pocit není potřeba maskovat, jestli je tam strach. Tak ať si žije ten strach, dokud to bude bavit.
Jestli tam žila. Tak ať vyjde ven na povrch. Protože pokud nic nezůstane potlačené, tak mám pocit, že je na světě vyhráno. Dovolme si přijmout všechno o sobě. I to, co si myslíme, že není úplně dobrý. Co my o tom víme. To posuzuje náš mozek filtrem zkušeností, který mohl zažít. Ale jak to doopravdy? Já jsem si říkala, že smysl života vnímám v tom, žít tak, abych za sebe mohla mít dobrý pocit. A k tomu patří i tohleto uvolnění těch starých potlačených věcí, které jsem si tehdy nedovolovala, které jsem tehdy nedokázala uvolnit, ale teď tomu dávám průchod. Já věřím v lásku. A v její jemnou moc, která se nikdy nevzdá. Vemte si nějaký beton. Kde si prostě rostlinka najde stejně cestu, ona chce na světlo. A je to nepochopitelné, jak může prorazit malá rostlinka ten beton. Ale může. Takže i tahota moje vize světa, když se díváme jeden druhýmu do očí, jako do krásného zrcadla. Co si dokážeme představit, to se může zmotnit. Krásný dny vám přeju.